Okolí přírodního parku Hostivař je jednou z nejoblíbenějších relaxačních destinací v Praze. Místní rezidenti si pochvalují především rekreační areál Hostivařské přehrady. Nechybí zde ani spousta turistických tras a cyklostezek. Rodiče pak oceňují velký výběr dětských hřišť a bohatou občanskou vybavenost. Já jsem René Muška a jsem ze společnosti Martin Tesárek Real Estate. Rád bych vám představil nový byt, který se nachází v našem portfoliu a je kousek tady odsek. Přízemní byt 2+KK o celkové výměře 51 m² sestává z prostorné chodby, samostatné ložnice, koupelny, toalety a obývacího pokoje s novým kuchyňským koutem. Byt je v původním, ale velice udržovaném stavu. Tento byt působí velice vzdušným a útulným dojmem díky vkusně volenému nábytku a doplňkům. Byt se prodává kompletně vybavený. To může být dobrá zpráva pro člověka, který chce začít rovnou bydlet. Další výhodou bytu je, že se v něm díky šikovnému řešení ukrývá potenciál úpravy na 3+KK. Pokud vás byt zaujal, ozvěte se mi a půjdeme se na něj společně podívat.